Jsou tu nějací Spartani? Ne, já jsem to nemyslel vážně, to prima parta. Mám dost rychlé auto. Strašně rychle utíkám, protože jsem kdysi hrál fotbal za Baník, vole. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají kus sněhy, ti za nechty slíbí a dají víc síly se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě mi lžou. Zda couvá a plýtvá řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít.